dostal do ruky Fungl nový telefon Samsung GTS 5610. Já jsem na tenhle telefon hodně dlouho čekal a jsem na něho zvědavý, protože je to velmi kvalitní telefon a já nemám rád telefony s dotykovým displejem. Já prostě mám rád, když můžu pevně zmáčknout tlačítko, napsat si SMSku, nemusím to pořád leštit na sluníčku. Co se týká tohoto telefonu, tak má pěkné kovové provedení, má foťák, který má 5 megapixelů. Mně jako fotografovi se tady tohle velice hodí. Další věc, kterou tady tenhle telefon má a kterou ocení lidé, kteří třeba cestují a podobně, tak má velice dlouhou výdrž baterie. Má to nějakých 1,90 gramů. Počet barev na displeji je nějakých 260 tisíc, což plně dostačuje. Další funkce pro ty, kteří mají rádi Facebook a různé sociální sítě jako Twitter a tak dál, je tady přímo funkce, která umožňuje tady tohle sdílet na váš oblíbený profil. Potom další věc, která mně se hodně líbí, tak je funkce takzvaný falešný hovor. To znamená, když vám někdo volá a vy mu nechcete típnout telefon, aby to neznělo blbě, tak zmačknete jedno tlačítko a ten telefon automaticky udělá simulaci třeba přerušení hovoru z důvodu přerušení signálu a podobně. Velmi dobrá funkce. Jako blbost se to zdá, ale prostě si myslím, že hodně lidí toho může využít. Co se týká samotného telefonu, tak se velice dobře drží. Mně se líbí, že má i slot na paměťovou kartu až o velikosti 16 GB na takzvané microSD. Tady tenhle telefon je bez operačního systému. Hodně dobrá funkce, má i hlasitý odposlech, má rádio s RDS, to znamená, že to má digitální tuner, automaticky vám to ukáže i tu písničku, i název té stanice. Velice dobrá věc. Další, to, že to má MP přehrávač, je standardní, MP3, potom praktická věc pro ty, kteří hodně posloucháte, tak je tady 3,5 jack, takže si tady můžete koupit sluchátka, nevím, třeba kosy nebo cokoliv a prostě můžete poslouchat. Takže když se vám pokazí sluchátka, tak si můžete za pár stovek koupit Fungl nové. Baterka Lionka, natáčí to videa, můžete se normálně připojit přes Wi-Fi, umožňuje to i 3G hovory, takže uvidíte i toho druhého, kdo vám volá. To si myslím, že asi tak všechno. Sám za sebe můžu říct, že se ten telefon velice dobře drží. Je tady i krytka. Takhle to vypadá zezadu, když se podíváte na ten telefon. Tady to je baterka, teďka to nebudu oddělávat. Tady čočka na ten foťák, slot na paměťovou kartu. Hodně dobrá funkce, inteligentní displej. Zobrazí se vám tam hlavní základní parametry. To je z mé strany asi tak všechno, lidi mějte se a jestli má recenze pomůže k tomu, že si někdo tenhle telefon koupí, tak budu jedině rád. Lidi mějte se a ahoj a někdy příště u nějaké další recenze.